večer, vážení diváci. Vítejte u jasně a stručně takhle při sobotě. Já se budu snažit vám ten už skoro sváteční den, jo. Zítra je třetí adventní neděle a teď je to takový polosvátek, I když, jestli jste někdo byl nakupovat vánoční dárky jako já dneska, tak jste si to úplně neužívali, předpokládám. Protože opravdu Davy a nervozita lidí, při schánění dárků, obstarávání samozřejmě jídla, jestli jste byli ve vašem supermarketu, tak to je teda. Já tomu třeba moc nerozumím, jo, protože ty svátky, přes ty svátky jsou zavřen, zavřené obchody jenom opravdu pár dní. A když vidím v nákupních košících prostě ty desítky kilo mouky a desítky litrů olejů a padesát jogurtů a tak, tak to vypadá, jako kdyby ty obchody byly zavřeny nejméně měsíc, jo, aby jsme měli zásoby. Teď v našem supermarketu jsem viděl, přivezli tam těstoviny barila které tam ovšem mývají, je to byla, takže je tam mývají no, úplně pravidelně. A někdo si kupá opravdu 20 balení špaget. Já nevím, jestli jako znamená, přes Vánoce sníte 20 balení špaget, ale je to možný, třeba přijede opravdu 10 přípustných ze Slovenska, 10 přípustných z Plzně a všichni mají rádi špagety. Tak prosím vás, to jenom taková poznámka. A teď tak já se začínám usmívat, protože chci mluvit v prvním politickém komentáři o kolosální ostudě čí? No, policie a státní zástupců. Pro tuhle tu kolosální ostudu musíme jít zpátky do dob takové té velké protikorupční jako revoluce. Veřejnost někdy okolo toho roku 2010, a 2012, ale v podstatě od dob opoziční smlouvy která byla v roce 98, byla přesvědčena o tom, nebo přesvědčována částí médií, že nic u nás nejde normálně a bez úplatku. Že je prostě skupina mocných, který ovšem jako rozhodují a říkalo se jim k motři. No, že v, v, politických stranách uh, jsou kmotři, který ty politické strany de facto ovládají přes peníze. Jo? Že politici si sice můžou povídat něco o politice a o koalicích a, důchodech a takových věcech, ale pokud výkoná moc rozhoduje na úrovni obcí, měst, hlavně města Prahy, ministerstev a tak, o veřejných zakázkách, o přidělování jako peněz z našich daní na stavby a nějaké služby a tendry na provozování toho nebo onoho, tak to nejde tak jinak, než že zaplatíte desátek. <laughs> jo, že, že prostě bez korupce to u nás nefunguje. Tohle si lidi jako mysleli, ta opoziční smlouva to samozřejmě odstartovala, vznik těch kmotrů. Opoziční smlouva nebylo nic jinýho, než dohoda o dělbě moci, kterou tehdy uzavřel Václav Klaus a Miloš Zeman. A v zásadě to spočívalo v tom, že ten, kdo je u moci, se od tu moc tak jakoby trochu dělí jo, s tím druhým. V tomhle případě ODS, ČSSD, ale i opačně. Jo. A že ten princip opozice, která jako se snaží svrhnout tu vládu, nebo tu jako vládní většinu, a, a nahradit ji jako sama, vlastně takhle nefungoval, jo? že to jako takhle bylo blbě. A, a fungovalo to dokonce tak, že když byl ministrem e, za ODS, tak náměstek byl schvalovaný ČSSD. A ten korupční model byl v tom, že když se krade, tak kradou oba do o tom nemluví. Jo? Takže ty, ty desátky si jako e, dělají. Dokonce se říkalo, že tam bylo 60% pro ODS a 40% pro ČSSD. A ty kmotři to jako vybírali, ty prachy. Uh, někde to skovávali politikům, že jo, na, na horší časy uh, a, a, část si tam jako nechávali. A část se jako dávala do těch politických stran, aby mohly fungovat. Pamatujete si ty falešní sponzory ODS a tak. Ono to takhle ve skutečnosti asi jako bylo. Potíž je v tom, že to nikdo nikdy nedokázal. A v roce 2012, 2013, jakoby... Robert Šlachta, který teď se snaží vlastně se stejnou retorikou pořád dostat do parlamentu, vletěl na úřad vlády a řekl, že jako pozatýkali několik vládních činitelů, poradkyni, pozdější manželku premiéra Nečase, do hledáčku policie se dostal sám premiér, že, jo, že se tam podílel na korupčním jednání a tak dále. Ono z toho nakonec nic jako nebylo. Myslím, že tam padla nějaká podmínka za e, jako neoprávnění úkolování tajné služby. Jo. Tak to padlo. Ale žádná korupce se neprokázala. Ta Jana Naďová, tak ta tam měla nějaké drahé dárky, jo, jako šperky, kabelky a tak dále, jako ve statisícových nebo milionových hodnotách. A e, tam, tam byla podezřelá z toho, že se dopustila daňového úniku, Jo, že ty dary měla zdanit tak. Akorát to se taky nějak prostě vyšumělo, jo, dostraceno. No a v té době se ty největší kmotři začaly jako stíhat. Jo. Byl tady státní zástupce, který se jmenoval Borgula a začaly jako policajti a státní zastupitelství je začalo stíhat. Ty dva nejhlavnější kmotři se jmenovali Roman Janoušek a Ivo Rytik. Jo. A Romana Janouška před deseti lety začaly stíhat za nějaký machinace, s laboratorními testy. Jo, mělo to být tak, že on vlastnil nějakou firmu, která nakupovala laboratorní testy u, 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 u nějaké firmy nebo prostě zařízení, který to dělá, a účtovala to zdravotní pojišťovně jako něco jiného, jako dražšího. A deset let ho za to stíhali a měli jít jako vězení za milionové škody. S ním stíhali i tu Soňu pekovou známou lékařku z doby covidu a jeho spolupracovníka Luboše Paška. Ivo Rytik byl zase stíhán v kauze Oleo a několika dalších kauzách, které jako měli být hospodářskou trestnou činností a tak. U obou dvou se to nepotvrdilo a po deseti letech. Ty soudy je definitivně zprostily viny a stát oběma musí teď zaplatit odškodný za, za ty neoprávněné stíhání, jo, deset let. Helejte, takhle, já si myslím, že je to dobře, jo. protože představa, že se dostanete do této mašinérie a oni vás deset let stíhají, jenom aby se pak zjistilo, že jste nic neudělali, že si prostě na vás zased nějaký státní zástupce nebo policajt. Uh, uh, to je prostě nepřijatelný. Jo, to je prostě z principu nepřijatelný. Tehdy byla společenská objednávka na to, aby se chytili ty kmotři, který fungovali tak, jak jsem říkal. Vybrali si Romana Janouška a Ivo Rytiga. Uh, a ještě z takových důvodů, že Roman Janoušek relativně často mluvil s novinářema, takže byl známý. Ivo Ritik je taky extravagantní člověk. On chodí výrazně oblí, oblíkaný, uh, přátelí se s celebritama, zúčastňuje se společenských akcí. To znamená, je ve světle reflektorů. A tak si vybrali tyhle dva, že je budou stíhat, že je nakonec zavřou. Roman Janoušek do vězení skutečně šel, ale za svoji osobní chybu. Jo? Za svou osobní chybu, kdy prostě opilý řídil, srazil ženu a zranil ji a dostal 4,5 roku uh, trest odnětí svobody, polovinu si odpikal a teď už je uh, prostě z vězení venku. Ale to s žádným kmotrovstvím nesouviselo. A já, já tomu jako rozumím, že v tom roce 2012-2013 byla objednávka pochytat ty kmotry, ale nemůže policie a státní zastupitelství jako pozbírat a zavírat lidi nebo stíhat lidi jenom proto, že si to přejou noviny nebo veřejnost si to přeje, jo? že by bylo dobrý chytit Romana Janouška, protože prej má miliardy, který někde to... A nakonec se ukáže, že to není pravda. Po deseti letech ovšem. To je prostě kolosální vostuda policie a státního zastupitelství. A, a, a je dobře, že se to prokázalo. Jo? Protože jestli za těch deset let nebyli schopni získat důkazy, že opravdu manipulovali s veřejnýma zakázkama nebo s čím, no tak e, prostě se mýlili a je to jejich kolosální ostuda. Mimochodem z těch kmotrů za hospodářskou trestnou činnost. Moc odsouzeno jako nebylo. Myslím, že Aleksandr Novák v Ústí, ale tam to prostě bylo nějak úplně příšerný s těma rozdělováním evropských dotací. Tam se úplně regulérně zbláznili. Ono se mu říkali, říkalo tomu Aleksandru Novákovi, že jako kmotr, ale já si myslím, že se tam prostě dostala do řízení té organizace, která rozděluje ty evropský fondy, regulérní zločinecká organizace, která to tam jako rozkrádala. A vůbec si nemyslím, že to byl model takového, že to takhle bylo všude. Jo? Tehdy byla taková jako nálada, že by to takhle mělo být všude. Tak jestli to tak bylo, tak proč je všichni nepozavírali. A to, že uh, Janoušek a Rytik žádají odškodnění od státu, já se jim jako nedivím. A další téma, koho si vemu na paška. Tak schytala to do policie, státní zastupitelství, tak teď to schytá úřad pro spodářskou soutěž. Uh, takhle. Já jsem přesvědčený o tom, že ten úřad pro hospodářskou soutěž uh, v podobě, v jaký je, tady vůbec se má že to je jako fatální selhání tohodle, tohodle úřadu. Upřímně řečeno, oni tam vždycky dávali jako vysloužilý politiky. Pamatujete si, že tam byl Martin Pecina, šéfem antimonopolního úřadu, který pak šel dělat ministra vnitra a byl to politik uh, ČSSD. Teď tuším, že někam kandidoval za SPD, ale nejsem si úplně jistý. Pak tam byl Petr Rafaj, což byl taky poslanec ČSSD. Teď je tam... Petr Mlsna, což je jako uznávaný jako právník, ale předtím dělal náměstka na ministerstvu vnitra. Já nevím, kde tyhle ty lidi jako berou, ale za posledních, dejme tomu, 20 let je, je, je vidět, jak se ten úřad pro sporářskou soutěž chová. Jo? Je to právnická instituce, kde ty řízení trvají roky, je to hnidopišství právnický, jsou na to specializovaní advokátní kanceláře. To byste nevěřili, kolik v Brně je advokátní kanceláři, kteří se specializují na soutěžní právo. Možná i manžel té prezidentské kandidátky, Danuše Nerudový, doktor Neruda, byl náměstkem pro... Na tom úřadu pro hospodářskou soutěž. Jo. A teď je advokátem, který se specializuje na hospodářskou soutěž. A takhle to tam v tom Brně je. Jo. V Brně je. Brno je právnický město, dá se říci, protože je tam spousta soudů a takovýchhle institucí. Je tam nejvyšší soud, je tam ústavní soud, je tam úřad pro hospodářskou soutěž a jsou tam desítky jako advokátů, který v tom mějí chodit. Víte, ono v Brně zase tolik jako luxusních restaurací, kam takováhle sorta lidí chodí, kolik je tam může být, 20, 30, oni se všichni znají. Jo. Prostě Brno je takový, každý, kdo Uh, chce něco zařídit na úřadu pro hospodářskou soutěž, dobře to sepsat a tak, tak si musí najít advokáta z Brna, který to prostě umí dělat. To je jasný, jo. Ale teď prostě fatálně selhávají uh, při jako inflační vlně. Ta inflační vlna je samozřejmě dána různýma jako příčinama, ale pokud firmy cítí možnost jako zdražit, tak v té náladě zdražování to prostě udělají. O čem chci mluvit? Teď samozřejmě mluvím o, tě, o těch potravinách, jo. protože oni se přiznali k tomu, že lakovali premiéra, ty řetězce, jo, že v září uh, musí byli, že zlevněj, aby pak jako po schválení toho snížení DPH napochodovali za ministrem zemědělství. A řekli mu, že se, se zlevňování konat nebude, že se bude konat zdražování, poněvadž prostě jim stouply náklady na elektriku nebo co a takový. A že jim taky zdražujou ty, ty dodavatelé, jo. Úřad pro zborářskou soutěž řekl, že nic jako dělat teď nebude, že vlastně neví co ten Petr Malsna, že můžou zahájit nějaké jako řízení, jo, kartelový a tak dále. Ale to, že bude jako trvat a, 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 a tak, jo. Takže Nic. A řekl, že teda připraví nějakou novelu zákona, která by umožňovala jako operativnější postup. To je super, ale ta, ta novela zákona bude platit v roce 2026 a s drahýma potravinama v roce 2024 nebo s Vánocema roku 2023 nám nepohne. Jo. A ještě jedna věc. Jo. Úřad pro soutěž schvaloval celou dobu Převzetí různých jako firem. Jo. Já nevím, Agrofert je jeden z mocných hráčů na tom potravinářském trhu jako výrobce potravin. Jo. Oni jsou i jiný, Jan Madeta a další. A když chcete koupit další firmu, jo, třeba vyrábíte kuřecí maso a chcete koupit dalšího výrobce kuřecího masa, tak to schvaluje ten antimonopolní úřad. Ten antimonopolní úřad nechal vyrůst tyhle ty giganty potravinářský. A teď se jako diví, že zdražujou, když mají tu možnost. A, a nemůžou s tím vůbec nic dělat. to, toto jako nevěděli, že až ty giganty dostanou možnost zdražit, tak využijou tu svoji tržní sílu k tomu, aby, aby jako zdražili, aby nás voholili, aby si zvýšili svý zisky. Když to je přeci přirozený chování. Tak, jim, tak proč to povolovali? To jako nevědí, že to... Jak je možný, že tady uh, 60% trhu řetězců mají dvě firmy, jo? Dvě německé firmy, čtyři značky, Lidl, Kaufland, Billa a Penny Market mají 60% Jak je to možné, že ten úřad přeci má možnost nařídit prodej, to se na, já nevím, to, nebo rozdělit tu firmu, to, ty možnosti tam jsou, nikdy nic neudělali. Já si myslím, jestli teď se má něco dít, jo, v této situaci, kdy teda ty řetězce teď začínají zlevňovat sami, protože se lekli, ale tak se má vláda začít zabývat tím územem pro soutěž a odborníci a nějak zevrubně analyzovat, co tam vlastně jako dělají. Protože když se má zasáhnout ve prospěch lidí, tak se na to jako vyprdnou. Všechny fůze, převzetí konkurentů a tak dále v podstatě schvalují. Oni jsou zodpovědní na to, za to, že na trhu potravinářským i tom obchodním je tady malá konkurence. A teď se tváří, že s tím společného. Samozřejmě, že mají.